Takže já vás vítám do dalšího videa a dneska tady máme aktualizace. Máme středu, což znamená jenom to jediné, a to jsou aktualizace. Dnešní hlavní bod těchto aktualizací je ohledně Midsummeru, což určitě znáte. Kdo to zažívá první rok, tak si to určitě užijete. Nicméně, než se vrhneme na to důležitý, což je vlastně ten Midsummer, na to hlavní, tak si sjedeme vedlejší věci, které byly přidané. Jakože třeba Farah má nový outfit, Farah je klasicky u Velidale Village, takže se tam určitě můžete jít podívat. Sami vidíte, že outfit opět stojí Star Coins, takže to pro mě není úplně to pravý, protože já nerada utrácím srdce za oblečení, ale určitě se tam můžete jít podívat. Další informace je o tom, že Švéd, který má v vozovkách taky ty modrý melíry v hřívě, který je v aplikaci ohledně hříbátek, tak tam bude jenom do 1. července, takže určitě pokud o něj máte zájem, tak pospíchejte, protože už tam bude jenom chviličku. Market je v ten týden zavřený a myslím si, že příští týden bychom mohli očekávat nový questy. A dneska se ještě vrhneme na menší questík, který je opět o písnice, kterou naspívala Lisa. Je to písnička pro zesnulou postavu, která nepřežila v příběhových questech, takže nebudu spoilerovat do toho. Byl, pokud ještě budete dělat příběhovky, nicméně je to její jakoby podsta pro ní. Musíte mít tedy splněný ten úkol logicky, kde se to stalo, aby to navazovalo příběhově. No a to bude asi tak všechno a můžeme se vrhnout na ten Midsummer Festival. Začíná to questíkem a budeme pomáhat, pokud se nepletu, budeme pomáhat stavit jeviště, aby se tam mohlo tancovat opět, používat nástroj a takovýhle věci. A opět tam bude takový ten stan, jak tam můžete snít. Prostě budete sbírat 7 kytek, který by měly být různě po červíku, jestli se nepletu, a potom se vám bude stát určitý sen. Tak jo, tady už vidím ten stan. A nicméně ta první kytka by měla být nějaká zkušební, jestli se nepletu, takže by neměla být těžká najít, nebo jestli nám ji rovnou dají. Uvidíme. Tenhle ten quest nám spustil další questy, takže budeme pomáhat. Ty věci, co teď budeme dělat, jsou určitě rozepsané na stránkách, takže kdo by chtěl, tak si to může jít přečíst. Nicméně budou to takový ty klasický pěš dones, něco přinést, prostě udělej. Takže nic náročného. Tak když tak se omlouvám za takový čelní střihy, ale prostě klasika, nemám tady klid, takže se omlouvám. A pojďme se vrhnout rovnou na ty questíky. Vidím, hrozně se mi líbí, jak tady upravili to, že prostě na stranách vidíte, co máte udělat a nemáte udělat. Takže jdeme sbírat dřívka tady a budeme stavit stoleček. Oh my god. Natka božkem. To nechcete vidět. Když Natka něco tvoří, tak to nedopadá moc dobře. Já jsem velmi zručný člověk. Jo. A vůbec jsem si jednou malem neuřízla prst, když jsem chtěla uříznout dřívko. Ne, Natka je totiž moc chytrý člověk a pak si řekla, ne, ty nechci řezat prstík, ty chci řezat přece to dřevo, že? Takže Natka si zachránila prst. A jinak tady ten quest, tohohle se nevšimněte, to je mimo, který jsem nedodělala z minulých aktualizací, který jsem taky měla roztočený, takže to si nevšimněte, to já dodělám potom někdy sama. A pak se vrhneme na tenhle quest, který je o té písničce, než doděláme tohleto. Tohle nevím, na jak dlouho je, uvidíme. Zjistíme, uvidíme. Budeme stavět, zahrajeme se na bořky, klasika. Oh shit, ok, to bylo hodně rychlý. Dobře. Myslela jsem, že to bude složitější. A no jo, no jo, ještě tady toho je, to je dobrý. Pohodička. Dobrý, nasedneme na koníka. A ne, kde je můj kuň? Tady. A i dřevo jako, a Natka, kde je můj kuň? Nevidím tady přes to velký dřevo. Ach jo, klasika. Tak, Stanislav. Ukaž Stanislave. Pojď sem. My tady budeme sbírat zase jasně lístky a tohleto. To jsou ty věnce, že jo, to si pamatuju. Myslím, že každoročně, podle věnců by se to teoreticky dalo spočítat, kolikátej ten Midsummer Festival byl. Protože každým rokem můžete dostat jeden, dva. Myslím, že jeden si získá, jeden nebo se kupuje a tak dále. Minule se snad něco kraftilo. A já si pamatuju, že ten z toho roku nemám, protože jste museli nazbírat myslím právě nějaký ty kytky. A já jsem ho nevytvořila, takže... Ale to nevadí, třeba teď ten rok se to vynahradíme, určitě třeba se streamujeme a tak dále. A ohniště, klasika. Tak, co pro nás máš ty? Další dřevo, nice. Kámo, občas mi připadá, že si jako přijedu na ten festival, nebo kamkoliv, a vždycky ty lidi tam jenom stojí a že jej, my potřebujeme pomoc, my nestíháme, my děláme to a tohleto. A pak ve finále to vypadá, že veškerou práci tam uděláte vy, když oni tam jenom stáli a my tady nosíme dřeva a najednou tam jsou stoly a to.
No tak jako jsme šikovní, že jo, to si jako můžeme tak maximálně říct, že, ale tak... Co dál? Co k tomu víc? Give me more. Co tu sbíráme? Lístky, ne? Kytičky, lístky. Ok, tak tohleto sbírání vám fakt zrychlím, protože to úplně nebude moc záživný, takže se za chvilku uslyšíme. Další důležitá věc, kterou vám chci oznámit, tak určitě přichází nám léto, což znamená prázdniny a co se děje o prázdniny, přesně tak Natka pořádá sraz, takže určitě můžete počítat i určitě můžete počítat i tenhle rok se srazem, bude v Praze a v Brně a potom ještě jedno město, které si nepamatuju, ale je to kvůli jedné určitý holčině, se kterou jsem zepsala i s maminkou a jelikož je nemocná, tak nemůže úplně daleko cestovat a tak dále, takže jsme se domluvili na určitém městě, který si nepamatuju, ale je to v tom e-mailu, takže to zjistím. A že by měly být tento rok 3 srazy. Na začátku prázdnin bude v Praze a v Brně netuším, kdy bude ani ten třetí, to se určitě zase dozvíte ve videích a teď budeme pokračovat v questech. Jej, už bude oheň. To jsou docela dlouhý ty questy, nebo mi to možná jenom tak připadá. Už nevím, já jsem dlouho nedělala žádný taky další questy a tak. Jediný questy, které mě jako fakt fest bavily, tak byly ty story questy nový. Už tady máme nástroje, nice. Dobře. Tak tady ta písnička tady minulý rok nehrála, pokud se nedivím, co, pokud se nemýlím. Jídlo už je to tady, jo. Tak tady bych si sedla a odsud by mě nikdo nedostal. Jak když jsem vždycky na takovýchto akcí. Ne, Natko. Ne, jo dobrý, já vždycky, když jsem na takovýhle akcí, tak já vždycky spíš jsem u toho jídla a na parketně v životě nikdo nikdy nedostane ani to, já vždycky si sedím, spokojně si uždibuju a dělám, že nejsem. To je typická Natka. What do you mean? Já ne, jestli to bug, anebo jestli mám jako fakt držet. Dobře. To je trošku nebezpečný, držet takhle pochody, nemyslíte? Jako v mojí ruce. Znáte Natku, že? Asi mám zapálit ten oheň, že? Mě to hrozně znervozňuje. Radši to jdeme zapálit, protože tohle... Dobře. Jsme spokojení v pohodě. Trochu mě vyděsilo, kdybychom to tady jako v realitě celý podpálili omylem, jak jsme to drželi, ale... Ještě, že je to jenom hra, jo, Natko, nic se neděje, všechno bude OK. Tak, co ty kam potřebuješ? Jo, jinak tenhle ten stánek, nebo jak tam říct, tady to chytání ryb bude až příští týden, takže se nemusíte bát a určitě si budete moct zarybařit zase další věci. Ha, mám koně, tak. Akorát teď nevím. Ano, tady, ježíš, já jsem slepá, fakt, jo. Tak, hoto. Myslím si, že dodělám jenom tady ten věnec a že to vlastně bude nějak tak všechno. Kaš? Ústý. Já si myslím, že ty questy jsou úplně stejné jako minulý rok, jestli se nepletu. Ale tak už je máme roztočený, tak to děláme. Neříkej mi, že to zvednu sama, ne? Naváž tam kytky, že? No, dobrý. Ale doufám, že to nebudeme zvedat sami. Já se obávám, že minulý rok jsme to fakt zvedali sami, ale doufám, že ne. Jdeme sbírat. Pojdeme. Ne, jdeme kraftit. Plbnu. Pak, pokud se nebletu, tak se tady kraftil minulý rok a že jsem ho nestíhala. O ne. O, ok. Kolik jich potřebuješ? 4. Matka matikářka. Jeli jste někdy v životě takhle věnce? Já upřímně fakt nikdy. A asi by to tak vypadalo, kdybych někdy nějaký dělala. Tak by to dopadlo hodně špatně. Moje sestra je dělala ve škole, ale já kdybych měla to něco takového dělat, tak by to dopadlo asi hodně špatně. Se na tohle strašně nešikovná. Mně se to líbí, ale sama bych to nedokázala vytvořit. Já prostě neumím ruční práce dělat, je to fakt prostě úplně mimo mě. Když nemůžete najít svýho koně, rada pro vás, tak hledejte hlouček, kde jsou koně na sobě, protože to tam teleportuje. A, tak já jsem si vlezla na koně, aby si potom ta postavička sama... dobře, ten pohled na toho koně. Ok. Tak, pojď sem. A řekla bych, že tohle bude finální questík a že budeme končit už v tomhle tom. Duha, jo, koukám, že ještě duha. To ani nevím, na jak dlouho bude, to žijíc. A teď vám z toho koně zase sleze, to je takový rytující. Musíte s koněm, ale pak... OK, tak tohle je normálně svatá vlajka, která se tam postavila jen tak z ničeho nic.
O, tohle to jsou fakt ale hezký pohled, jakože. O. Jakože jsem tam měla ten inventář. Jak pohled to byl pěkný. Shit. To mega hezký, ale tohleto. Pojď sem. Dobrý, tak. A toč máme vše a teď se pojďme podívat na tu písničku, která je tady. Pojďme se teda podívat na tu písničku, nebo spíš poslechnout si tu písničku. Já doufám, že ji pořádně uslyšíte. Tak ano, doufám, že ji uslyšíte. OK, tak ještě ne, ono to možná nějaký... Je takhle, on je to možná ještě jako questík. Já jsem myslela, že to bude jenom písnička. Vlastně. Dobře, máme jít k River Song. Tak, já jsem teda dojela sem, kam jsme měli dojet. A pojďme se teda podívat, co dalšího se tady bude dít. A, jdeme se projet spolu, OK? Ona musí být hrozně sed. Bude dobrý. Neupřímně to já na jejím místě bych byla sakra v háji. Pro holka. Zároveň musím říct, že to přidala tomu příběhu takovej... Řekněme šmrnc? V odzovkách, ona jak má i tu smutnou miniaturku. Bobby. Tak. No jako Alex úplně hero. Nevím, jestli Alex je úplně jako ona tam... Ona to myslela dobře, no ale vběhla tam... Vlastně úplně jako zbytečně. No. Prostě... Úplně zrovna chytře, no. A tak jako i to nevyčítám, že jo, ale... Nebuď smutná, Bobby. Halo, ono tam začne... ono tam začne pršet, to bych sejet. Dobře, ale tohle je až moc typical, že začalo pršet, no tak, to si možná mohli odpustit. Zas nahodit až takovou atmosféru, ty. Chci strašně podobného koně. Já si budu muset pořídit toho švéda z té apky. Tak pojď. Možná doběhnu ještě to. To je jak tady... jak tady svítí ty svíčky. Tak kytara v tom pozadí. A máme tady písničku. We all came here today for a last goodbye. Leave a rose on a grave of a mine. We will ride again, we will ride again. Like the sun, you live on when you dawn. Cross the morning sky in our hearts. Live on. OK, tak tohle vysvětlil, proč byl upravený hřbitov. Bylo to přesně kvůli tomhle questu. Chceš mi říct, že to přestane pršet? Nebo ne? Chudák, no, Alex bude teď nervní dost. A přestalo pršet, ale jo, tak tohle je hrozně hezký pohled, ale... Krásný. Musím říct, že ten soundtrack, jako povedlo se jim to. Celkově. Je vidět, že se hodně drží toho. Toho příběhu, že tam to. Je takhle. Dobře. Teď si asi pokecáme celkově s těma postavama, ale znáte mě, já tohle to moc nečtu. Komu takový text? Já než se mě slyšíte přes tu hru, doufám, že jo. Takže tohleto si myslím, že byste si měli asi každý projít sám. Tady si projdete veškerý ty postavy, pokecáte s nima o té postavě, která umřela, nechci říkat úplně její jméno pro ty lidi, co ještě to nehráli a koukej se na to, takže já tohleto asi střihnu. Here I am,
goodbye. Leave a rose on a grave of a mother. We will ride again, we will ride again. Like the sun, you live on a new dawn. Cross the morning sky in our hearts. You live on and on and on. Takže celkově tady ten quest sloužil o tom, abyste se pokecali s těma postavama, abyste zjistili nějaký vztah, jaký měla k určitým lidem a celkově s nima tak pokecat. A k tomu určitě. Celkově je to spíš takový prostě mezi ten příběh, že se bude zase dít něco akčního, tak abyste se dostali do toho příběhu a abyste se nějak tak s ním cítili. Klobouk dolů, jako se Sesko tohle udělalo moc hezky. Nahodilo to i superou atmosféru. Nicméně tohle už bude opravdu všechno z dnešních aktualizací. Doufám, že jsem nic nevynechala. Jestli ano, tak určitě mi můžete říct v komentářích. Doufám, že se vám to aspoň trošičku líbilo. Já se s vámi rozloučím a zatím čus!